srb, já se přivítám do tohoto streamu. Tady s bráchou. Ahoj! A neviděli tě? No co? Neviděli tě. Cítila, až by čo. To se nové ukázal prkače. Takže dneska se zahrneme World of Tanks. Jak vidíte, máme tady S-stovku. Ekilo. Já s tom ještě zvuky, dobře. Ani to nemůžu hrát. Hraje to poprvé. Tak to dáme na polovinu. Proč? Ale do garáže vypneme to tam. Ne. Aspoň mám to. Ukáž, počkej. To tady mám. Jak vidíte, máme tady S-stovku. Přidali tady takový, nevím jak to říct, mod. Nevím, kde prostě, hrajete fotbal? No, prostě tankama. Mod nebo nějak tak. To už můžete tady hrát s těmahle třema tankama, myslím, že fotbal jenom čistě. A to je asi tak vše a vrhneme se asi na tu jednu vidku. Já bych si dal a dáme si AM. Ty dám normálně bitvu? Dej bitvu. A ty by mě tam měl hodit, že jo? Yep. Jo. Nice. Okay. A stále natáhnu zatím, tak. Smuzovat, co? Se nezřejmě. Ok. Daj. Co? Takhle to nějak vypadá. Takhle to vypadá, hele, to tak poprvé. Jo, a je těžký dát gol. To máš někam teda říct. Jo, poučil to je na... bude to dlouho. Jaj. Jo, a musím ti říct, že to je hodně dlouho, tam máš minuty. 6:45. Jaj, sakra. To je moc rychlý, co na to váhne. To je v špatné kvalitě. Ale hoši. To je vaše. Myslím, že se trefí. Čtyři. Jdu tam. Hej, nech to. Oje. Hej, ty blbo. Ty mám blbeček, ne? Jo, to máš, že potom, když nedáte vůbec nikdy gol, pak, když nikdo nedá tři goly, tak potom tam je taková ta čára a vy musíte jim to tam nacpat, jako aby to měli furt u sebe a ono vám to bude přičítat body. Jo, abys viděl. A musí to mít u sebe na straně, aby jim to šlo. Nemluv na hlas, jo. Jo, a jinak se umluvím, že se to trhá, jak vidíte, vlevo nahoře, ono tam, on je velký ping. Dal jsem go. Nějaký... Jo, to máš, že můžete být dva brankáři. Znaj, tam ten ping je hrozný. Tak když stavuješ. No jo, to je pravda. A ještě natáčíš. Joj. Hupši ten ping. Kam jdeš? Počkej. Arma, bro. Z4. Třeba jedně rychle.
Tohle by mi šlo. Tohle by tě bavilo. A gol, pojď. Tak něco ti to odpál. Co? Že do něho můžeš narazit. Ještě tomu druhému. Tyjo, jede to krásně. A doufám, že mě dobře slyšíte. No to je jedno. Ty idioty, vole, já ti dám idiot. Tak to hraju poprvý. Počkej. To je nějaký bič. Daj. Hlavně, že oni nejsou lidi, jo, tedy. Hej, jako co si myslí? Ale víš, že ti můžou dojít nápoje a někdo si tě nenapijou. Jako to bránění by mě šlo, jo? Oni už vám dali dva kvůli. To musíte dorovnat. Potom se dají normální detvo. Pardon. Já už to zpět přes hodně. What? Než ty vole, kreténe postižené. Pardon lidi. Pardon lidi. No dobrý, máš štěstí. Jej. No, au. No, protože mi provokujete. Já to ukáž. Je to fakt? To je. No, já mám na tři gol. Tak jo, my si budeme zahrát za... Proč nejdeš normální depo? Protože chci... Mám velký ping, že jo? No. A ty se pak jsi tam teleportoval. Aha, to by bylo lepší. Aka. Zajtá tu hru budu hrát. O, ticho. Jo, stavu novou, ne novou, ale asi nějaký ten týden, ne týden, a ne týden, ale týden, asi je vydaná a stavuji, tak si můžem pak zahrát společně, jo? Prosím, lidi, jsem chcou. Jsi v prankách. Co děláš? Takový velký pink máš. Počkej, já nevidím pink. Já vím, jsem moc přesvícený, ale tak to je nemá. Počkej. Já jsem se netrefil. Má taky pink. Já jsem dal dva. Ten pink je fakt hrozný, už. Oh. On ti se děkuji. Se tři si návají, ty to musíš potom taky odpinknout. Ejmer jak piča, kecám. Fauluješ. Ty dělá ten ping zasranej. Kde vidíš, že se ping? No, jak to dělá ten ping? Však ping máš jenom 60, už.
Mě to baví. Musíš lítat ten balón, ale ti nebo to dobrá. Jeďte. Joj. Jen káš, dva tohle střelám. Hlídej si ten měř. Takhle si to dělá. Jo, ale už tak tady to mě baví. U mě. Já vůbec se nemluvím, se omlouvám. Jsi zabral do toho. Já tohle nejezdím, protože mě tohle nebaví. Ale mě lepší. Hej, já to už hořím to. Co hořím? Problém. To doufám, že mě nezabanuju, protože ten ping je fakt hrozný. Zvládám si. Kurva. A stejně až bych nevyskočil, tak co jako... Thank you.
To je kokot. My hrajeme, nekecam. Vždy pro efekty. Sice porážka, ale hra dobrá. Ale koukneme si, kolik to má. Takže dáme si asi tak 3-4 bitvy, jo. 3-4-5 bitev a pak se přesuneme asi na jednu hru. A asi tak, no. Tak jdeme teď na to, zkusím asi stroječku, protože no, jsem nehrál tanky, jak můžete vidět s těma mýma coinama tam vpravo nahoře, těch 2807 nebo kolik tam jich mám, ukažte, 282, hovno, tam je devítka, jsem se přeřekl. Yep. Lasky mlask, česky čac, plesky plesk. Já to musím nazírat. Tam. Jsem narazil trošičku, to je jenom fakt mám. Oši, tak tohle, tak za tohle mě zabanujou moc. Boom, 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 dun, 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 dun. Nepouštěj to, byl mi copyright. Jedu po Artyňák, to nebo co. Já se to nemůžu, jo, za tohle. Na to jinak bych nepoužil, ale mám to matačka. Nic mi tady nepouští, ne...
běž pryč s tím, protože budu mít copyright. První hra, první výhra. Zajímavý. Kolik jsem to dal? Na kolik si to může dát? Jej, to je na hovno? Pardon, nic. Na hovno nejíst, prostě tak si dělám. Nějaká babička. No, dáme, já dám prostě nějaký. Běž tím do pr... Haj. Zavři si tam dveře. Ty kokotko. Tady pusím nějakej music no copyright. Jo, hej, jo, seš tady play, jo. Co? A já nejsem to play. Ty bože, je, každý ve tobě. Jo. Do piče. Ještě tak to mám maskat. Maskejte to jako největší pání, ej. Maskejte to jak největší pání. Nevím, jak to tam bude slyšet, stejně se posuchne tady. Doufujeme, že to tam bude slyšet, hej. Ale to slyším tak akorát, to se. Thank you.
MSS KV1S. Můj oblíbený tank, jako upřímně. Nevím jak pro koho, ale pro mě jo. Protože to dělalo pětku mě nebo ten nevím, šestkoj. Úplně. Úplně libec. Sobě šestky ještě. To je masakra. Hotno 6. Ty vole, to je docela papírák. Tiger 130, no tak je docela papírák. Hell 5. Prosím, nezabanujte mě za tohle, že to tady je, protože používám otačka smrti. Dej. Co to mi přiletělo jak man, jako je co čest. To potichu! Tak si omlouvám za tyhle mody, nebo nevím, co to má tačka. Jak se zkoučím? What? A je to na písi, mám pičo jen. Co to je? Otevřím.
muže. OMG. To přidalo 300. Ne, 300 na. Ono. Jo, 300. A šara. Tady hráč, bože. A tak my si pane, my to přidalo místo 300. OK, nice, jako, chápeš. No, tady nechci. To všechno. Tak díky za cache. Že bych si koupil zpátky ojíčko, já nevím. A příště mi Johaja, tady mám celou dobu Fortnite, ha ha ha. Tomáš, ty seš ale šuje. Tady musíme změnit, ne? Nechom, že to ještě půjde. Fortnite, že můžu změnit. Máš? Ne, pořád tam je ten Fortnite, halo. Já moc nejezdím, já už, jak je Fortnite, tak už ho moc tam nehraju. Tak jako mohl bys něco koupit zpátky, že? Tohle asi ne. Co mě ono je s tebe? Musím reklamovat. Čočku tady moc nemám vůbec. Ale... Jo, to je vlastně to tam. Já nevím, co bych sem se měl tak zpátky, když mám ty peníze. Ale já nebo šetřit a koupit si pak šestku. Mám si pak šestku, jak to extrém. Takže jako to chybí. Mně to přidalo z toho, hej, jak jsem klikl jsem na to, tak tohle. To máš taky. Jo. Jako to mám hrát a získám tohle. Aha. Ok, tak jdeme hrát. Jinak to třetí získáš jenom když... Předový hráč to je. To bys musel zhrát každý den. Abys to získal. Máme tady... Co? Tak to budu hrát celý prázdný Fortnite. Ne, já si jenom sám jdu. Jo, a budou streamy z Fortniteu a možná bude i For Honor, ale jenom fakt možná, říkám, jenom možná. Nic se neslibuju, je to jasný. Slyšíš něco? Dominiku, si to pouštíš. Nevím, jaký hudby se kopíra já. Já jsem nekoukal na videa, kde mají nějaké slučky. Nevím, proč používají na CS. Ty už to máš stáhlý? Co? Ty už to máš stáhlý? Takže uděláš druhý video. Já to kupuji, ještě budeme hrát a pak se přesunám na tu. No, já si to zítra vyzkouším. Ne? Thank you.
myslím, že mu to silně pásne. Jaj, hoši jako. Tam ty jede. Dej čtyřku. Zkus dát čtyřku. No teď na začátku dej čtyřku. Co? Dej zmačku na čtyřku. Sem. Hoši, já se vůbec nevím. Jaj. Jaj, sorry. Takový provokatér. Ale co? What? Co mi uniklo? Střelil jsem ho. Teď bude možná střel. Dobrá práce. Jaj, hoši. To je skvělý. Co ty jsi pravoče? A ty co jsi? Když já streamuji, tyvo, tak pak nikdo nebude. Kam ty? Hej, tu máš nebýs na tačovku, a já vím, že končí, ale...
nejvíc zoubaví provokovat ty lidi. Dáme si ještě dvě normální asi a pak jdeme na ten. Co se tomu nedává? Bílé hře. Kusin Royal. Kusin Royal. Ale to je jediná. No tak se ukáž s Pepkou. Ale já nevím, jak to toho borce nemohlo trefit, protože on tam byl. Jo, s tím, z té 67. Cestiáče, má ty vole, on tam byl a já jsem to tam střelila, mohu to mohlo aspoň líznout. A ona se tam trefila? Ono to trefila, ok, kde to bere? To se mě taky stává. A ono to vůbec netrefilo, buď byl v prdeli, anebo nebyl. A nebo stihlo za cíl, třeba uvidět tvoji střelu, jak to Pětky proti čtyřka, ale to jestli to nevomneš, začne. Jo, víš, co se stalo? Já jsem byl se svědčkem a ojičkem, já jsem byl šestkový. A my jsme byli poslední dva, když celý řad, 15. A teďka... Samo, já vůbec nevím, kde hraje ta písnička. Já jsem se tam dělil. Co? Já jsem se tam dělil, měl jsem pět kilo. A on pohledal Johnny, zapadl ho a potom všechny samozřejmě. Co? Deset týpků na mě tam bylo a rozstřílili mě. No to netrefilo, ono to trefilo barák. Víš, jako to, ono to střílí úplně mimo toho tank. Jsi uchyl na zadku, když jsme střelili do zadku. Co? Že jsme střelili do zadku. Kolikrát jsme střelili. Aha, tam je máš to všechno, tak tam je, když to jsou ty takhle. Takže, že jsem ti to řekl, jinak bys byl zhájit. My jsme tam stalo na to zase. Po čtyřkovej. Pum. Vražbí. Udral se s... Ordina. Šuza. Do zadku. A tak 3 kily už, no? No, ale máš v zadku nějak díru, ne? Myslíš, že... Nebo ono se tady dá všechno zničit. Však jo, to vlastně se taky. Dostaneš šavku, jestli vyjedeš.
No, tak ne, spíš ty. Mlaskáš. Mlaskáč to. Z vysoka. Dobře. Jdeme se tady přesunout na tuto, to, na tuto, to, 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 další. Je normální? Co? To je jedno. Jdeme se přesunout na to a pak zpátky. Možná. Na jednu. Tak jo, tanky vypneme. A já tady potřebuji vypnout ten internet. Protože já tady slyším nějakou nemelou písničku, že jo? Nemelou, ale prostě jednu písničku, která mě znásilňuje. To jsem neřekl, ale úplně. Mě taky hrála ve vodku, to je nějaká hudba. Ne, ve vodku, joj. Kdybych věděl. No, tak si počkáte, ještě chvilku jdeme koukat zatím na nějaký videjka možná. No možná, jenom říkáme, jako chápete, ne? No, no, jak je. Nějaká puznička. Piči. Počkej. Pustím tam, co mluvíš. Počkej. Jo, tohle není náš počítač, je to tátu. Ne, je to náš. Tady to je. Hazard. Musím to skřípnout, bitch. Gotcha, you know, bitch. And so, you know, bitch. Domára, Fortnite. Zaznám obrazovky. Blablabla. Bla, bla. Vidíte, dělám se tam tady. Tady se mi dělá update, jo? Kdyby něco, for fun. Kurva. Jo, prosím, aby se nenudili. Tak asi něco. Budem se schválně na něco koupnout. Jak si dělá hlava? Na tvoje... Koukneme se na Arču? Na tvý tanky. My koukneme se na Arču. Vás sledují. Dej Artixe. Arťa. Arťa už tam hlasoval. Neslyšíš? Arťa, Arťa, Arťa. No tak jako můžem dát Artixe, jako mě ty lupí. Už ti dám. Lukáš tě sleduj. A já. Ne, teď sám. Kolika to je vydané? 20.9. to je moc. A tě, ty si koukne na ten nový videjko. Takový věrný pan. Zatím skvěluje ten bato. Je to... Počkej. Od toho Venturiona, to je nějak tak, se bude. Jo, já jsem si dal říčky. To je Venturion. Já jsem si strašně jsem si navyk jakoby chodit na open roof. Že už je pro mě mega těžko na klasiku. Ale já prostě klasiku nezanemřu. Tak ti to je prostě, co jsem chtěl. Že to má luč. Proč jsem věděl, že tady bude druhá pumpa? Odpadá to, že asi nic nevím, okej. Ono to je zatím musíme ty customky dělat jenom s pizíráčema. Omlouvám se každému, kdo hraje na PSku. Ale určitě někdy něco pro pizíráče, to PS hráče uděláme, jelikož vám tam customky už fungují, že jo? Čo? A já to neslyším. Jo, a mě tam není vždyť webka. Hm? Tua. A jde tam vidět Artix. To musí tam být Artix. Takže to teď jeho video přebral super. Co chtělo? No jaké jo. Inzlut? Chtěl bys mít. Teď se nafarmíme nějaký dřevo. To bude topka, tady ty palety. Ježiš, fakt si to mega rád, že musím dali. Lul. Oh my god, to děláme Ilona, Georgie! Tohle díl čekání a koukání. Ticho. Jak to je tady Ilona? Já už jdu. Těšujete si to. Možná ještě dnes tom zahraju Fortnite, nevím. Tak kde je Fortnite, nechce se to nainstalovat. No, tak to nainstalovat. Jo, tohle nesnáším. To je co, to přestřelání přes tyhle. Já číčovina. Jinak mám Omegu? Mm-hmm. Jo, mám Omegu. Ona byste věděli. Nemá on to. A ty se nejlepší tyhle hraje ve skladě. A i ten. Cizoma. Nebo Alkana. Ah! Ale s Alkan, co Alkan, ty. Monka. Fucking ass. A Minja. Ježišmarja. Minja. Ninja.
Inča, ty Inča. Jak můžeš číst N místo M? Ty co? Čteš M místo N. Radši mi se neříkej. 900 dřeva v tilted a feels good, ne. Já jsem se to nechal zpělat. Jo, šak. Jeden týbe? Zajtra s tím budu hrát na telefonu. Nehoupej se mnou, kurva. Víš, jak vůbec prostě se vlastně tam mají to nechává dobrá, ale? Je jedno. A já ti ne. Vím, ty vím, že to tam nemá. Přesně tě nej, až moc. To fakt? A jo. Vůbec nejde do vědy. Tak dobrý, už to. No a teď kdy se vzdálíš, tak se to dá časovat. No mene, tak jsi zle. Kde je? Hej! No, já až tak takový. Ne, já nechci dát deaktivovat při skrytém. Protože na tohle nejde. Já nevím. To bude skrytý. Kam se odplazil? Když to je jak jsem, ale co když to viděl, jak už. To je. No a takhle zhraješ. Ježiši, ticho budu. Já se snažím poslouchat. Artixa. A já to neslyším. A proč to máš přes svoje obraz? To já si, že ho zvedáš, hajzle. Ten pláště od Venturiona. Já myslím, to, že super hrdiny. Kdybych viděl. Jsem někde tady viděl. Já nechci být čeče, já jsem viděl, že tam nahoře je velký poťák. Já jsem si pro něj běžel, víte? A tady vím, že je druhý. Takže budu mít dva velký poťáky. A, to je smart? Vísmar, Vísmar. Takže na telefon, jak to točí. Ok, fuck it. Takže já, kdybych tady viděl. Oh, to co bylo? Brás? Jo, já to nemůžu přenést. Odpěknej sice. Dobrá, feels good. V pohodě celkem. Sorry, teda. Sorry, jako... Nechme si s tím, protože on to je slyšet. Co? On naplnil mikra. Aha. Takže jste cizalo pak. A jaký jiný mikrák tady je. Tak proč nevěděl jsme spolu. Protože to by bylo mega hlasitý. To nedá. Tady to je takové mega. To já jsem fakt hodně divnej, co lidi, když koukám pak zpátky na své streamy. Jsem fakt divnej, co? Napište do komentářů. Na jedničku, jestli jsem divnej. No a stejně, že nikdo mě nesleduje. Můžeš jim ukázat to, jak jsi hrál. Jak jsi vyhrál. Šťastný nový rok. Aha. Co Bluetooth? Ty koko, to je jeden postižený, vole. Už to je. Ha. A já to dohrám. Že? Necháme Artixe Artixem, jo. Tak čau. Tady to zruším. Tak a jen mě zase znovu vidět, jo. Feels good, man. Jaj. To je dárek, co? Že už jde to máš co? To je jako všechno? To je jako všechno? Halo? Han, spadne mi mobil. Jo, a vy to ještě nevidíte, že jo? Já jsem jako čekal, že to bude. Taky. Tak ono to je nová hra. To je nová hra, to už vyšla dávno. Na Steamu je no. A jinak je už dávno vyjetá. Já jsem viděl od toho
100 bude. No tak to kecáš, protože... No, kecám, no, už to je lidi na pár kole. Jau, ty von nebouky mě. Jak to? Blbečku. Hodím znovu ještě webku. Protože já jsem kokoska a nevím, jak se to dělá. Vole, to zní tak rasisticky. Bude tady chvilku černo. Ale jak mě zabil? Halo? To čo mi dal? Já jsem taky si, já jsem si říkal, že mě poslyším. Jsme měl nastavovat hru? Tak. Nemusím, protože to moc nahlášil. Chápeš? Chápeme se. Ale on tě zabil, mohl se schovat aspoň do baráku, ne? Mohl se aspoň schovat do baráku. Není, vůbec. Ani. A je... Ej, jo, fakt tady mi důvodně. Ježiš, to je divný. A pojď. Můžeš je zabít. Nejlepší parkour je stavit tady.
Srdcem se lepí. Léčkem se mění pohled. Co? Cara, co to dělá? Jogečkem házíš. To je jasný. Že zapomněl si nahoru.
ještě David dělá vada. Ne asi, čičo. Oh. Budeš mi udělat vada? Mám hlad. Babi! Já mám hlad. Že mám hlad? A co já s tím? To prý jenom babička, co já s tím? Jo, já vím, Lukine, že mám psaný motto, ale tak jako tohle je prostě tohle nejde si nezahrát, jako upřímně. Já to ještě, já to pozměním, jo? Vodko? A? PUBG. Hele, už by to tam mělo být uložený, asi tak. Halo. Ještě jsi nešel na schody. Bramburky, hej? Pizza. Pizza třeba. Mozzarella. Pizza. Dělám píča. Ha, po hlavek bíčís. Kurva jedna. Ah, vím, že tam je. Víte co, já tam... Víš co, já tam nedám radši nic. Žádný vodko, nic. Chápeš to? Ale ty to máš tady. Naše úrovce, to si něco já způsobem PUBG. A jo, Fortnite, pozor. Počkej, tak si to budeš natáčet jako tři hry? Streamovat. Živě. Ne asi. A budeš to stříhat. Já budu to stříhat, to se nedá stříhat. Já vím. Počkej, máš to ty spotky z ananas. Ježiši, ale můžu být jako... Pořád daním. Na Vítastické. Jdeme na, jsem si nakoupila bočičky, já takový jako různý pičovinky, chápeš? No. Kara, tak to není tak. Co to je piči? Skár. Vypadá to, ká,
ale cože? A ty vole, tam je takový kastička, úplně super, úplně nice. Co to je? Aha. Čekám, že se to nedá otevřít, že tam přijedeš ty vole s tím autem, kurva. A že to odpráskne. Rusácký server. Rusák server. Víč? A potom na Fortnite. A pak Fortnite. A potom... A potom konec možná. Pak zase tanky, pak zase tohle, pak zase Fortnite pořád do kola. To bylo prea. To by už to lidi usly. Porno. Hej Tomáši, víš, že už večer? Máš končit? Ještě ne. Větaš. 19? Porno! Ne, ve 21. Hovno! Jsou prázdniny. Ale nebylo by to fakt, že by to stalo jen. Ale tak ti ho ty podat. Ne, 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 ne. Tak 4 a ty 3. Tak. A vy tam budete do 5, jo, tam 2. Je šopinka. Do pět hodin večer. Ale co děláš? Jsi šupej kokot, vole, nauč se hodiny a pak... No jo, dobrý a klid, ty vole, pořád se hárá. Pí. Šťávky. Hello guys. Hello. A to vrže, ty vole, jak...
koukni na mapu. Jo, jsi v zóně, dobrý. Halo, Kakbar! Kdyby tam přišlo všechny lidi. Ty můžeš... Ježíš! Ježíši, panvíčka, kastrůlek na hlavě. Jak si se mrkne, že já jdu jsou bém. Co je? Airdrop. Co je? Airdrop. No a cože jsem chtěl vidět, to mě nezajímá. Jdu papučí! To mě co? Já jsem chtěl s klávíckem papučky. Máš Můžeš dát sem, strýc. Ale, juha, to jsou papučky. Hej, počkej. Ne, já mám papuče, nech mě. Vole, už jde, no tvoje. Dej tohle, já se tam. No, jdem. To je Baťo, který šel tam. Je? To je armor. Tady je medium bag. Takže střední bag. Kamu ty rany budu mát? Beru ty papuči. Hej, kdo běhej? Máš... Na co ti platím? A máš si dvě. Tata, no. Ty, ty jsou můj vzít zkusit. Je, já mám zašku. Yeah.
běžíš, tak to skočí málo, ale když stojíš, tak to... OK. Thank you.
pomila pohu. Brokovnici. A teď jsme Fortnite. Jdeme na Fortnite. Čo polské? Servery. Nejdu hrát polský, protože jsou noob. Jo. Tady vypneme Steamas, Bimas. Já mám stovku, a vy ne. A taky, a ty ne. Ideme streamovat Fortnite, je vám to jasné, chalani? Jo, hej. Ideme streamovat. Čo to kurva je? Já se vám jsem klikám, pošlu to tak takhle. Už tam to naklikalo takhle. Fortnite, hej! Kde Tomáši, takže jí bude 5 hodin na Fortnite? Co já vím? Já jo. Tíško. Tíško, jo, Tomáško.
tížko. Šahaj na mě, nebo ti vlepěm do prdele hůběsos. Až mi vyděláš zajtra na ten... na... ojíčko, sedmičko. Tak si s tím dáš tří bitví a potom můžeš jít na Fortnite. To je prvě, jo? Zapezeš do očka. Dále jsme si ruku a jestli to neutíšíš. Usmi! Usmi! Jajky. Jaj! Hrajeme Fortnite online. A jsem z toho online. Online jsem. Chápeš? Chápeš to, vrážko, ne? Já jsem z toho online, hej? Chápeš to, ne? Je to kapiša nebo ne, protože jsi šubaj krta, ne? Tak jsem. To je nejlepší. Okej, už jsem dosáhl. Okej, kolik už jsem dosáhl. Čekaj. Počkej. Trapas. Co? Ne, prosím, já chci tady povídat si s někým. Já nemám to rád, když si nemůžem s někým povídat. Čo to je, kurva? Čo to, kurva, jo, omega. Jaj, můj bože, čekajte lidičky, no, čekajte, toto bude asi stačit, hej, okej, stačí, čeká, tady jsem všechno proklikal, yes, blend, okej, idem lidičky na Fortnite, tam si solička, jako stará bička, a ta kachnička je úplně nejlepší, hej, musíš umět, ano, prostě, tohle tady nesmí táto vidět, to je tajné, jo, no tady to taky vidět, nice, takže idem se pozerať, kurva, dva, tak ne, jsem se chtěl pozrít, tam se to neinstalovalo asi tak, co? Počkej, já tady ještě. Tak to musím poštelovat, protože je to moc pit. To je moc malinký, ne? Thank you.
mám skoro 1000 ping, ne kecam, mám 100 ping. Bičís. Ok, tak to Fortnite ne. Přemýšlím, co bysme mohli... mohli bysme klasicky for honor. A to se mi tady moc nechce hrát, protože se mi... Že bysme zájem si asi chvilku Granny. A nevím. Hle, jdeme si tady pozorit na mine. Bude to... Schválně, uvidíte, jak tu jela mimi, jo, jo? Uvidíte to. Kam? Jo, to se pořeší, jo. Podle tam nebude. Prej, War of Tanks něco na způsob PUBG a Minecraft a Fortnite. Holy... Ne, Fortnite to není. Fortnite, Fortnite, ne, Fortnite tam nebude. A chtěl jsem tam. A jo, vlastně Minecraft nemůžu. Protože mi to padá. Jaj. No, takže mají taky ne. Kuška mají. Soráč, ale mají ne. Jaj, to mi je ser. Tyjo, to tady měla dávno už bejt. Takže mine dopadl. Co? Že Minecraft bude. To mám ještě plus dva Thunder. Do One Thunder nemám stáhaj. A my stáhovat to nebudu. Už je taky stará záležitost. Teda. A pak to po co já vím? Jsi trapnej! Dior.
jasný, kámo. Je ti to jasný? Moje aero. Moje aero. Azar bola. Moje aero. Idem s tebou, chala, nízko. Spani, abys dostal rakovinu. Daj mi jeden swordis, yes? Losos. Kámo, to byl cheater. Hacker more. To byl cheater more. Hej, nechceš něco? Kámo, hej na. Tady. Thank you.
Dobrá písnička. Ty vole. To mám basu. Běhejte tam, kde to máte rádi. Sem, divino! Wow! Zelený more! Baby! Já myslím, že se sem přijde podívat víc lidí, když to... Thank you.
Tišiny, pičiny. Počkej, čítej. Počítu jak šéf. Tak, tak ne no. Skáče jak máslo na máslo, což... To je, vole, za čítery. No jo, nehrál jsem to dlouho. Kolikrát to mám říkat, kolikrát.
Moreno. Kurvo jedna. Prca. Ty vole. Já vím, nikoho to nenudí, ty vole. Video je vždycky video. Something else.
nejhorší.
neházej to. Ti říkám železo, pičko. To už od nějaká konci nemůže. Kam jdeš? Pojď sem. Jaj, tu jaký kokotko? Železný tady to, ty vole, muzici. Hlavně, že mám ty vole na prvním kročíku, co ty pičo, vole. Jo jo, more. Víš jo. Ale... To železo, more. Zastane. Já mám rád tyhle lidi, kteří se nezastane. To jsou nejlepší bokci. Cože? Kikte ty vole, kikte piči. Jaj, železo!
na mě dívat. Připojte se ke mně na stream. Ojoj, já jen dva. To je taky poši. Kamo, hle, to není dobrý nápad tady toto. Jako já nemůžu sice mít lup, ale jako ukážu PVPčko, jako. To si neuvědomí. Jak jsem já dobrý. Ok, jdeme na vodu. Upřímně, ne ty učiči. Thank you.
lepší než nic, hej. Jaj, more! Daj, mrcha spí. To to mi dítě tak srap. Ale půjdem fajty. Když mě to nebaví, tak nebudu ho odstírat, tak mě to šlo. Tak dáme Ironman. Přidáme. Jeden na chestplate. Dokud neusne. Thank you.
já jsem se zabil perlou. Wait, what? Jaha. Čau. Čau studio, what the b? Kdy bude War of Tanks a není tě moc slyšet, tak se tam máš. Na čau studio, what the b? A jmenuju se tam, jako na Minecraftu se jmenuju Mlaskoň 1.4.2. Nějak tak. Jo, Mlaskoň 1.4.8. Takhle to je. Jsem rád, že jsi aspoň přišel. Aspoň ty. Hele, vodko už bylo, tak si to pak můžeš přetočit, jo? A bylo takový malý a zítra bych taky mohl streamovat vodko. Kdybys chtěl, tak můžeme si zahrát i vodko, ale mám tam malý týry. Chápeš? Jo. Ale tak jako můžeme zapařit, jo? Mě to nedělá problém. Jestli tady ještě seš. Jsem ji našel na Qplay, já ti pošlu když tak na Qplay ten, je to zadáčo, co, ale musíš jako přes ty druhý stránky se tam zaregistrovat, jináč je ten server. Kde žádost od přátelství, jako v tankách, tak to tam myslím, že má Dragons. 45. Jsem říkal, jako, jsem si jako takový. Hele, nechceš si zahrát to? Minecraft? Smart? Hele, myslíš to studio? Je to bo... Jo, jinak dávám ti odeběr, jo? Odeběr, protože jako aspoň někdo to vydrží tady, nebo aspoň někdo přijde a oceňuje, ti dám odeběr. Dávám ti odeběr, ty krávo 533, nice. Hej, od Blitles mám taky stáhlý, takže můžeme klidně fakt někdy zahrát. Jaký pomalý režim, v čem myslíš, jako bylo v Minecraftu? Počkej, ano, jak to myslíš, jako pomalý režim? V OBSku? Ale máš tam suba, jo? Takže máš 534, kde bratel? Myslíš v chatu, jo? V chatu. Dobrý, já to vypnutý, pomalý režim tady. Pomalý režim je vypnutý, nice. Proto mi to chodí takhle pozdě, jsem si říkal. Hele, ale jinak v tom vodku, jako mě to je, no může mi na vodku, jako může mi vodku, že teďka má i tým smysl. Hele, tak půjdem vodko, jdeme teď vodko. A já nevím, jestli můžeme hrát chápeš společně ten ten fotbal. Protože to je dobré, mě se to docela jako líbí. Tak budeš koukat má, jo? Já si zatím zajdu pro pití ještě. A ještě on se vyčuvá. Zajdu si pak pro pití. Ale jo, už se to, už to, tak já si jdu teda, si jdu odskočit a jdu ještě pro to, pro pití. Thank you.
Počkej, budu čekat na tebe, Poja. Pojdečka. Na EU jednice. To počkej, já tam, tam rychle EU jedničku ještě. Já se nečeknu. Co dáš? Koší. Ne. Tady jo. Ne. Sem ne. Tady rychle mám, že jo, já tady mám jen tady troječku, čtverku, troječku a pětku. Ale jedna S. A tak jako já tu moc fakt dlouho nehrál tanky. Fakt hodně dlouho. Hele, tak se připoj na EU dvojku, jo. Tady zatím ještě musím nastavit. Chat. Kámo, hej, ten mikrát, Baškále 85. Ale to, ten, nebo, hej, ten mikrát, Maška BNS. Hej, mikrát, ten KVNS, prosím. Mám jedinou. Hej, mám jedinou. Mám jedinej tak. A hodně štěstí. Jo, hodně štěstí. Jedinou vůli do piče. Asi ty vole musím kouknout, prděl. Pár dobyč. Jo, až teď mi funguje to velmi krátký. Kdyby mě nefungoval. Ale toho načtení toho a kde to je, toho si nevšíme, jo. To má tlačka. Já jsem prostě to jistý. Jo,
Bacha, ale to je 150, dá damage. Jsem v topu. Hej, heavy na dravo a KV je ničeva vlevo a to je 150. Heavy neboj. Hej, bacha, nahora. Bacha, záda. Vole, what? Nehoši, nechte mi ten kill, jo? Ale no tak. Hej, ale no tak, jste mi to mohli nechat. On mi blokuje, nechom mohli natáčí. Jsem právě mu natáhnu. Podle je VGčka. Ještě to udělá jednou, už ho natáhnu pořádně. Uši a hej, no, jsem v čiče. Sorry. Kde, nevím o něm. Sorry. Jasně ty vole, helke dole ty vole a tam ho vpravo ještě. What's up, homies? Oh, they use this to me. Oh, they use this to me, prosím. Jo, jo.
Hej, co myslíš, myslíš, že půjde, a jo? Hej, počkej, zkus dát schválně tuto, tohle tanka pryč, a že bysme zkusili, že bysme zkusili... Já nevím, no. Jdeme fotbal, jo? Jo, jo. Tak čo půjdem? Já nevím, já půjdu asi já, u ty vezmu, já vezmu otočníka, ty vezmu obránce, OK? OK. Takhle, OK? Jo. Jo. Víču, mi to tady nefunguje, more. Komentátor zápasů. Hej, víš co mě nejvíc baví, když se brání a můžu jim, víš co, rozstřelovat ty pásy, jej. Jo no, jak dlouho nabíjíme? Co? Jak dlouho nabíjíme, jestli jim bude... Já nevím. To je čeká rozmá. Nechy. Jsem se netrefil. Ne, další dole pásy. Další má dole pásy. Další dole pásy. Má dole pásy brankář. Má dole pásy. Ještě si dám ještě. Chilej, chilej, ne! Tak to bylo hodně jebou v hlavě, ne? Simula. Jsme poslali. Já jsem těmko já musíš útočit. Budu vstřít ty zasadní bráně. Ale ne, já jim... Jej útok. Já jim střílím na plásu. Jej útok. Ty vole, hoši. Ten míč je jako... Wait, what?
si prdel. To si děláš prdel, mě spadly tanky. Kurva drát. Píče, s tím to kurva mě posel, nebo ti fláhnu. Posel mě z toho, nebo ti fláhnu. A fakt ti jenom posel. Spadly mi tánky, a to já fajn. Nemůžu to prčit. Spadly mi tanky, sorry. Kamo, okamžitě si srašila, budu zadu, jo? Onka. Běž! Střelte do toho. Wait, what? Chino? Kamu to jak se střelkalo? Budem středový hráč, já mám obrance už. Kamo. Je to teď 62 a jo? Přijdu? A jsem tu. Hey Moreno! Hey Moreno! Hey Moreno! Капечко нахуй хорошо. Кальчик, карман.
taky jako... A nech nám si s ním, jo? Ty vole, hoši! Čuráku jeden. Hej, ale tak jako hoši. Hej, pojď vytáhni to. Ty vole, hej. Co to bylo? Ha, to jsem se to. Oh, ty uchylo! Vole. Kdo se má do tohle míče trefit, kurva? Jasně. Bacha, chytej, chytej. Ale moje. Ty vole, co to? Ale. Yeah.
Sorry, kámo, sorry. Já hraju fotbal. Ale jako, jste až to problém. Wait, what? Dobré no, dobré. Ale hovno, hoši. Paní, plbečku. Ale... Čurá to jedno. Ty vole, hej, ale on to je docela i těžký. Není to jí. Tak jako. Ty jsi v bráně, tak jo. Ne! Kam pak, vole? Já se snažím. Já se snažím. Jej, bacha, bacha, bacha. Nechal, ne, ty vole, já se nevím, ještě trefím do toho míče. Jedu! Ne! Ale tak, ty vole, prdele. Vezmem oba, oba vezmem, to 6 a 2 a. OK. Ha, ono to nejde. Ono to nejde, ty musíš jenom. Tak vem a mix. Ty pičo, 3 hodiny.
tohle bude prdel, ne? Teď. Můžu to si na jejich straně, jsme prohráli. Však jo, já se snažím Magunu, je těžký se trfit do toho míče docela. Není, musíš to umět. Karašmo! Ty vole, tak vždycky nejdřív vystřelí. Jo, ono se hraje. Ty vole. Ale piči. Tam jedu. Kurva drácti. Co? Na komore! Joha. Hele, tak dáme tak tři bitvy a... Do prdele s tím, do prdele. Sorry za sprostý slova, jo, čete. Sorry. Hey, znáš hard pass? Podruž sáku. Já jedu.
Já jdu maximálně 30, což mu serem do toho tanku. To, že jsem těžký tank, tak se... Ty vole, budeš? Budeš, já tě vypnu na jednu ránu. To je jak když, hej, to je jak když se budu chtít trefit do pásu, tak já jsem ti dá pás, hej, to kdy, to kdybych se trefil do pásu, tak bych tě i trošku jít. Takže mě zkýbališ, mě se... Hej, neprojedu, jsem moc tlustej. Ty jsi moc tlustej, hovado. Však jsem říkal, že jsem tlustej. A ty tě pomalej, ale babičko, ne? Seš, ale... Soráč. Dvořo, víš, že ti kokot. Jaj, Artina, piča. Ty vole. Kurva, zasraný Artiny. Tak pojď nahoru, ne vole. No ale proto kvůli tomu nejdu vole, šestka to je. Jaj, oh jo jo jo, káve 222. Ale ne, káve 222. Ale tak... Mrda to. Hovno drž. Suka, blieť, choď na chuj, charašo. Pičo. Poď sa. Ja viem, že chcem čo mi škole. Potřebuji ho nabejtit na něco. Nic, no já jsem nepotřeboval nabejtit. Hele, přemýšlím, jestli si nekoupím na to ojičko. Já mám tu gun. Čo? Co mám? Mám to tanky ještě, pětkový. Nic, jenom jednu, protože já tu nehraju moc, že jo, tanky. A čtyřku? A čtverku? To a... Mám Martinku a tu kachnu. Na MX-ko. Já si koupím Daipa. Ale tak já jdu Artinu, jo. Pa pa da pa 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 da pa pa da pa da pa. Si koupit toho tam, ten tam. Ok. Ok. Oh,
Hodně to. Haló, ¿qué es tú? Adam. ¡Hola! More železo, more železo, more železo, more železo. Jdem, jdem, ne? Jdu skempit, nebo jsi. Čeká, jdu někam, skempit, dozadu. Já pojedu... Temple. Hej, já pojedu... Kam? Kam. Mám víc účinu než 11, já jsem měl mýho kamaráda, kterým teď já nemůžu jít. A já mám ještě svoji, jde mám jenom 4. Ne, už 5. Nebo premiánky. Můžeš dát zrovna sup? No dám, prosím, devět, prečo, vole, stejčko, vole. Prosím, hoď sup, Vojto, ať mama aspoň tu desítku. Jo, dám, pomohu, ty živě, prečo, ne? Kdo by brešel? Ty dostal, jedna fra. Ježišmarja. Děkuji. Chcete pomoct? Už. Co? Chcete pomoct? Chceš help? Co tam děláte, vole? No, vy se vám to musím dát ty tédečka, vole, když jsem na to první hovno. Jsem dal kritikál, pičo, já jdu do prdele. Ale hovno! Piče s tebou. More! Já to mrdám, tohle to normálně. Normálně, ty vole, už mi z toho jebe. Ej, co já chcem kávě jedna, ty vole kávě jedna,
co? Je kávečka. To jasně, že jo. Nejlepší rusácký. Protože hejčka tohle střílí, jenom. Ale bečko by ani se čel bohatě. Měl si to vez. Tak já, Patriku, budu končit, jo? Patriku? Haló? Haló? Haló, Patriku? To budeš končit? Jo, už budu. Už budu končit. Tak jo, tak se měj. Čus. Čau. Tak jo, lidi, já doufám, že se vám tenhle ten streameček líbil, jestli ano. Like a sub, nezapomeň, komentář taky.
Máš tam můj Instagram, Facebook, co tam ještě máme? A nevím, já úplně zapomínám, jako. Jo, a e-mail, pozor, e-mail, pozor. Tak jo, tak zatím čau a zase někdy se uvidíme. Se vás.